Dělení číslem 3, strana 16, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte, porovnejte a napište odpověď. Výsledky znázorněte na osách. Přečteme si zadání slovní úlohy. Lucka měla 27 korun, Patrik měl třikrát méně korun než Lucka, Daniela měla o 3 koruny méně než Lucka. Kdo měl nejméně korun? Pustíme se do zápisu a do, do znázorňování na osách. Lucka, zde je informace 27 korun. Napíši 27 a znázorním na osách. Ale pozor, tady si ještě něco doplním. 10, zde je 20 a zde je 30. Tak, Lucka 27. Takže toto je řádek ludský tady by měla 30, 29, 28, 27. Takže takhle. Vezmu si pravítko. Obtáhnu osu. Od 0, 27. 27 tady ještě vyznačím. Výborně. Patrik měl 3 krát méně než ludzka. Takže začínáme ludzkou 27 co znamená třikrát méně dělit třemi. 27 děleno třemi rovná se 9. Takže 9. Patřík, 10, tady je 9. Tak, obtáhnu jeho osu. Výborně. Daniela měla o 3 koruny méně než Lucka. Takže o 3 méně než Lucka. Takže Lucka 27, začínám 27. O 3 méně odčítám 3. 27 minus 3 rovná se 24. Tady je osa Danieli. 20, 21, 22, 23, 24. 24 podle pravítka obtáhnu. Tak. Mám. Do, tady bych mohl být přesnější nevadí. Vy budete přesnější. Tak a co mám udělat teď? Kdo měl nejméně korun? Tak porovnám podle velikosti 9. Tady je menší než 24. A to je ještě menší než 27. Otázka, kdo měl nejméně korun? Takže tady vidím 9. Komu patří 9? 9 patří Patrikovi. Patrik měl nejméně korun, nebo nejméně korun měl Patrik, záleží na vás. Nejméně, nejméně, no, s háčkem, nejméně korun, korun, měl, s háčkem, měl, ne mel, ale měl Patrik. Pa t -rik. Pozor, Patrik nám přišel ze zahraničí, je to cizí slovo, takže tam bude měkké i Patrik. Tak, tečka na konci věty. Napsáno, znázorněno, tady se mi to nelíbí, vy to vy obtáhněte potom lépe. Zapsaná odpověď, nejméně korun měl Patrik. Hotovo.